Dobrý den, vážení přátelé. Přejeme vám příjemné sobotní odpoledne z virtuální expozice na výstavě Techagro 2020. Dostali jsme se do finále. Dnes vám v krátkosti představíme techniku, na kterou se v minulých dílech nedostalo. Jedná se o traktory řady T6 s šestiválcovými motory a systémem ITBS pro chytré brždění přívěsu. Jedná se také o sekci s alternativními palivami a motorem na biometan, který bude od roku 2021 montován do traktorů řady T6. Nedostalo se bohužel také na traktory řady T7, konkrétně na T7 Heavy Duty a T7 s prodlouženým rozvorem. Nemohli jsme v našem díle promluvit ani o modelu T5S a T4S, které jsou stále ještě dneska v akci za akční ceny. Posledním z traktorů je viniční speciál s odpruženou přední nápravou, bezdušovými pneumatikami Pneutrak a speciální kabinou. Klízňové stroje v modré barvě potom zastupuje sklízeč hroznů pro úzké spony Braut 9070N. Na venkovní ploše jste pak mohli najít také kolový nakladač V170D s novým motorem a novým typem výložníku a nedostalo se bohužel na delší komentář ke kompletní lince pro sklizeň píce od New Holland, sestávající z kombinace žacích mačkačů, schrnovače a svinovacího lisu Rollbelt. 46 sudů piva je vypitých, 2400 řízků snědených. Ale nezoufejte. Příští rok pro vás bude nachystaná čerstvá dávka nejen občerstvení, ale i techniky.